Čau, jsme na Štvanici a sledujete můj diktát. Já jsem diktátor. Ten diktátor mi zadal 5 triků a když všech 5 triků udělám, tak mi Bugatron kupuje Fantu a když ne, tak já Bugatronovi kupuju Fantu. Like, share, comment. Yeah. Hey, takže pojedeš Willy Flip, tady naskočíš až tam a tam dáš flip. OK. Uděláš no from hell z téhle strany a pojedeš tam. Teďka uděláš pěkný kavalérii a přes rok. Přes malej? Přes malej. Tak to je těsně neuděláš, tady svýš front 3 šede, tak seš koště, ale největší. Přitom. Uděláš backbar, táčko, jo? Tady? Jo. Jak tady? Tohle je výhra.